Bà bị sao? Subam trápí. Mě? Řekněte česky. Migrény mám. Pravdě ti. Krční bedení. Dej má, kam by jako, dej kam. Ale, je. Tady, kam by. Ok. A ještě vám něco ukážu, můžu? Čelí se. A subam. Upera se? Ne. Baví hlavu čen? No, jsou vám trápí, děkuji vám trápí. Bolí to. Jako, mě tohle nebolí, ale bolí mě z toho prsty. Dál no, uděláme čen. Při pohybu? No, při pohybu. Když má, tím lúc nào má đi, thì bị đau ngón chân. Ok, ok. Nhưng mà đau ngón chân là cú sư đi. Thôi, bằng cái nào, bằng cái tất. Máte zablokované? Pardon. Strašný. Jo. No. Zadmejí, no? Siêu. Ale. Jo. Đỡ đau lưng chưa? À, je ty mám bolet, ještě tady bolet. Tady cítím. Ale to bylo spíš svaly, jak to bylo. Ty vaje, že? Ty vaje, ne. Dobrý. Jste hodně, děkuji. Dobrý, děkuji.